Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u 37. tolku, u 37. čtvrtku s Pedrem. Dneska je, nebo den, kdy tohleto video vyšlo, nebo tenhle ten tolk vyšel, je 5.11. čtvrtek, klasicky v 18.30. Tuším, že to je asi tři týdny od minulého čtvrtku, což je tak akorát doba na to vydat zase další tolk a zase si popovídat. Jinak dneska tu bude trošku improvizovaný, takže pokud by to bylo náhodou kratší, tak doufám, že se nebudete zlobit. Vím, že ten minulý díl byl taky trošku kratší. I tak vám ale děkuji za ohlasy měl přes 2000 lajků a přes 25 000 zlínutí, což je hodně, hodně v pohodě. A jsem za to fakt mega vděčný. A hned se musím trošku odkázat na ten minulý díl, protože v souvislosti i s tím minulým dílem bych chtěl dneska mluvit zase v souvislosti s něčím, co se stalo teď nedávno. A to je, že vlastně v neděli 1.11. jsme křtili tu knížku, o které jsem vlastně v minulém tolku mluvil. A musím říct, že ten křest probíhal hodně pěkně. A uh, myslím si, že všichni jsme z toho byli dost načeni. I ty lidi, co tam byli, i jako by my jako YouTubeři, protože to bylo tak trošku něco jiného pro nás. Je pravda, že to byla v podstatě jako relativně standardní akce, ale byla zakončená prostě tím křtem té knížky a autogramy já do knížky a bylo to takového trošku něco jiného. A fakt to byla jako věc, na kterou jsme, myslím, byli všichni hrdí. A hlavně jsem mega rád, proč to zmiňuje to, že my se ptáme lidí samozřejmě na těch facebookových stránkách, ty knížky a youtuber na odkazy a ohlasy a podobně. A v podstatě všechny komentáře, které tam jsou, nebo všechny uh, reakce na tu knížku, na to, jak ty, ty lidi čtou, tak jsou vesměs, nebo vesměs, jsou jen a jenom pozitivní zatím, což nás jako mi mega těší a jsme za to mega rádi, protože samozřejmě člověk z toho má strach a ono přece jenom fakt drtivá většina té knížky je takový jako smyšlený příběh, fakt je to příběh a fakt je to jako udělaný hodně pěkně. A jako by myslím si opravdu regulérně, že to stojí za to si to koupit, protože to není vyloženě jako aha, tady to je Pedro a ten je takový a makovej a jak prostě být dobrý na YouTube, tak to funguje tak a prostě nazdar. Ono je to jakoby v podstatě 80% knížky nebo 70% knížky je takový jako smyšlený příběh, kde je prostě ten týpek nějaký, který ho prostě ve škole šikanují, ten se jmenuje Manuel Středa, je to tam i vysvětlený, proč a jak se tak jmenuje, jak tomu přišel k tomuhle jménu a už díky tomu jménu vlastně, že ho jako ve škole moc jako není oblíbený a tak. A jak on postupně jakoby se stává díky tomu YouTube, který mu se začne jako věnovat oblíbenější a oblíbenější, je to fakt jako zajímavý a je to hlavně docela vtipný. Je to docela vtipný. Já se musím přiznat, že ten příběh jsem zase tak jako by najetej neměl, že jsme viděli jenom takový ústřišky a musím říct, že jako fakt je to hodně vtipný, já už jsem, nevím na jaký jsem stránce, ale zatím se u toho hodně bavím a docela mi to baví a právě tenhle ten příběh je proložený tím, že tam vlastně uh, jsou ty rady, ty rady, ty typy a triky, na kterých jsme se i my taky potom posléze podílali a kontrolovali jsme, jestli to vůbec dá smysl a ne, takže, takže, to je, není to takový jakoby návod, ani něco jako o nás vyloženě, jako ha, tady jsme my, to je o nás knížka, ale je to spíš knížka jako obecně o YouTube, je to prostě taková jako povídka a samozřejmě jsou tam i nějaký typy a triky a na konci potom máte fakt ty rozhovory s nějakýma exkluzivníma věcma a podobně, takže to je fakt, ta knížka si myslím, že je hodně pěkná a jak říkám, v soudě podle těch ohlasů, tak se líbí i všem těm lidem, kteří si ji koupili, jinak na tom křtu bylo asi tisíc lidí, což je fakt jako hustý a ta fronta byla skoro až ven na ku, jako koupení té knížky, takže za to jsme mega moc rádi Já jsem fakt jako rád, že to je něco, na co fakt jako regulérně můžu být hrdý a správně, jak řekl jeden z těch lidí, co s náma na tom pracovali na tom křstu, tak ta knížka je takový našem půlroční dítě a prostě tak, no, takže je to takový, jsem, fakt jsem rád, jakoby, co se všechno za poslední dobu ohledně té knížky stalo, navíc jsem byl v rozhovoru ve Fine Radio, nevím, jestli jste mě tam slyšeli v pondělí, pokud ne, tak jste tuňťové a dejte si konečně už ten like na Facebook, případně si tam nastavte, ať ty příspěvky dostáte jako první, protože jinak to můžete lehce přehlídnout, jinak jsem to sdělal i na Twitteru, tuším, že i na Instagram jsem něco dával a případně i na ten Facebook, takže všude tam mě můžete sledovat, prosím vás, říkám to asi po 186. Já bych se vsadil, že tady snad většina už mě sleduje v těch čtvrtcích, ale jinak prostě, jinak prostě si netroufnu říct, kolik lidí tam je. Každopádně určitě budu rád za like na Instagramu nebo na Twitteru nebo na Facebooku. Moc budu za to rád. V souvislosti s tím musím zmínit ještě to, Zase se tak krásně jako napojím, že mám v plánu teď trošku víc rozjet svůj druhý kanál Pedrosfan, o kterém už jsem tady taky několikrát mluvil. A mám v plánu tam rozjet ne denní vlogy, ale takový náhodný vlogy, ale ne rychlovlogy. Pozor, rychlovlogy končí a chtěl bych ty vlogy dělat trošku líp, Chtěl bych prostě si zkusit formát denního vlogu, ale nějaký trošku víc promakaný, víc prostříhaný, líp natočený. I proto jsem si pořizoval novou takovou jakoby kamerku nebo foťák od Canonu G7X. Stálo mě to 15 000. Malinká černá skříňka, prostě drájek prase. Ale věřím to, že to bude dobrý a chci to prostě tam trošku zkusit rozjet. Takže pokud jste o tom kanále nikdy neslyšeli, všechny informace, všechny ty linky máte v popisku videa, tak se tam když tak potom můžete podívat. Tak. Tak, ha, to by byl druhý kanál, to by byla knížka, už bych se tomu asi nevěnoval. Jinak od minulého dílu vyšlo docela do dílů Mafie dvojky, která se vám poměrně hodně líbí. Za poslední dobu tam jsou docela hodně dobrý ohlasy. Když se tady podívám, tak 46. díl má 3000 lajků, 47. 4,5, 48. 3,5, ty krásné 40. dáte 3,2, 3,200. 50. díl má teď, který vyšel pro mě jakoby včera, kdy já to natáčím, tak má už přes 4,5 tis tisíce lajků, takže mega moc díky za ohlasy k Mafi. Jsem rád, že se vám líbí, trošku mi mrzí, že Mafie 2 už končí no, v mém podání, takže budeme si muset počkat na Mafii 3. Jinak vyšla další epizoda Minecraft Story Mod, pokud se to nevěděli. A mně se povedlo ji podle mě natočit úplně jako prvnímu na českém YouTube, na což jsem náležitě hrdej, byla to úplná náhoda, prostě jsem zapnul kompa, a říkám, zkouknu, jestli není náhodou epizoda a ona tam fakt byla zapnutá, tak jsem ji natočil a vydal dva díly v jeden den a podle mě jsem to dohrál a nahrál úplně jako první, úplně, takže to jsem byl hodně nadšený z tohohle. E, další věc, co byla záštní od, minulých, od minulého tolku, takže vyšly dvoje nové minihry s Mentem a s Housem tady a pak s Gamerem a s Housem tuším, to říkám dobře, jo přesně tak, u obou byl House. A ty mají taky samozřejmě velký úspěch, protože kluci jsou vtipný a tyhle ty streamy jsou prostě zábavní a je to na tom asi znát, že se bavíme fakt i my. My vždycky jako dostreamujeme, ještě jsme potom chvíli na Teamspeaku spíku a všichni si tak jako říkáme, že jako house vždycky to toto uteklo a myslel, že nahráme prostě 5-10 minut a ona to byla hodina, ono to fakt tak je, protože my se tak jako bavíme, mluvíme, mluvíme a prostě na šup a hodinu streamujete, takže docela, docela jako zajímavá věc. A takže fakt jako na to se mrkněte a myslím, že to s toho sami ucítíte, uh, tuhle tu jakoby pozitivní, když to řeknu, energii, to takhle řeknu. Jinak vydával jsem jedno promo video od minulého dílu, respektive dvě v podstatě. Pokud se nevidíte, tak se můžete podívat, je to na chci dotyk pro CZC, takový jakoby soutěž o notebooky, můžete se tam zasoutěžit o notebook, takže se na to můžete mrknout, víc bych to asi nezmiňoval, tohle to není zmínka v rámci nějakého product placementu nebo tak, prostě jenom jsem to tak jako tady viděl, ale hlavně jsem vydával video, se kterým, o kterém bych chtěl více jako mluvit, je to trošku promo video na NVD, a je to z toho důvodu, že jsem od NVIDIA dostal mega luxusní grafiku GTX MSI GeForce GTX 980 Ti Lightning, což je 6 gigová našlapaná grafika a já, jsem věděl, že dostanu od něj 980, my jsme se na tom, o tom bavili, ale já vám fakt musím říct upřímně, že mě přišla ta krabice, já to rozbal a říkám, to, je hustý, ne, to vypadá to nějaký velký, prostě to, to je, ty krásu nějaký Lightning tady, tak se na to podívám a čumím na to, kolik ta grafika jako stojí a jako hrozný masakr. Když tak se podívejte na to video, je to Pedro rozbaluje nové vybavení a plus soutěž o GTX 960, což je docela zajímavý a musím to taky vyzdvihnout, že tam je soutěž u toho videa, pouze u toho videa, když napíšete komentáři, byste to náhodou neviděli, tak tam je soutěž o moji starou grafiku, protože jsem si řekl, že když já jsem dostal novou, tak vy aspoň dostanete tu v úvozovkách starou, kterou mám teprve půl roku, takže je tam soutěž o tu starou grafiku a stačí u toho videa napsat komentář a můžu vás vylosovat, bude to náhodní losování, protože aktuálně je tam 14 200 komentářů a to fakt jako nezvládnu regulárně vyhodnotit, který komentář byl lepší, i proto jsem to tam tak jako zmínil uh, v tom videu, že to tak bude a budu to vyhlašovat někdy si myslím začátkem příštího týdne nebo koncem tohohle týdne, to ještě uvidím, ale v souvislosti s tímhle videem jsem právě chtěl říct to, že uh, si skládám v podstatě nový komp, už se dá říct, no. Prostě si skládám nový komp, jako. Mám už, teďkon už mám tady, to jsem ukázal v tom videu, ještě budu dělat jedno video, abyste to viděli všechno. Ale mám už tady tu novou grafiku, mám nový procák a novou základovku. Takže to jsou jakoby dvě. Já vám to dám, když tak asi do, do popisku videa tady do linku. Já vám tam dám asi linky. Když tak se na to můžete mrknout. A všechny tyhle ty tři věci, jak na tu grafiku, tak na tu, uh, tak na tu základovku i na ten procák, takže to už mám a plus ještě plánu nějaký nový ramky, nějaký nový SSDčko, už mám objednaný, akorát ještě nemám zaplacený novou skříň a nový zdroj, takže mě v podstatě chybí jenom ještě třeba vrazit nějaký peníze do nějakého nového chlazení a v podstatě mám nový komp, jakože, to je hustý. To je hustý, on nový ultra hustý kom. A samozřejmě já vím, že někdo napsal teď nedávno pod nějaký moje video, že, že mám našla kom v podstatě hraju Minecraft a já jako ač nerad musím dát za pravdu, je to pravda, ale já samozřejmě eh, plánuju nějaký změny, plánu i točit trošku jakoby víc ty novější videa, ale hlavně lidi, ono fakt potom jako upřímně na natáčení, ta 960 mi prostě nestačila, jo. To jako musím říct úplně upřímně, ona má 2 giga jenom paměti, což není jako moc a Uh, prostě spoustu těch her jsem nemohl hrát na plný detaily a mě třeba láká, až to celý všechno složím, nebo až to někomu dám složit, tak mě hrozně jako láká, až si třeba zavnu Far Cry nebo něco takového, nějakou takovouhle jako pěknou hru a dám si fakt na ultra největší detaily, co to prostě jde, úplně nezájem prostě. A jsem zvědavý, jako s bych zkusil natočit z toho nějaké ještě ukázky, i z Far Cry a podobně, jenom prostě, jenom pro ten pohled, no, možná, že co je hustý, že ta grafika vlastně podporuje 4K, jo, tak já mě by zajímalo, třeba nemáte někdo 4K monitor, jestli jako vůbec má cenu třeba to zkusit natočit fakt ve 4K, ne, nebo prostě fakt jako udělat vyloženě jenom jako sérii, teď mi to mi napadlo úplně teď, a to by nemuselo být tak špatný, to mi s vámi napište, co si o tom myslíte, jako udělat sérii něco jako, něco jako, uh, jako, že to prostě líbivá série nebo krásný pohled nebo uh, nádherný pohled na hru Far Cry nebo dokonalý pohled na hru XY jo jako prostě udělat, že to bude série, kde budou vždycky jedno, dvě videa, které nebudou zas až tak o tom hraní, jako o té hře a o tom pohledu na tu hru a tu hru si jako vychutnat v těch ultra detailech a prostě třeba v 60 fps a fakt jako video, ve kterém si fakt užijete tu hru jako naplný pecky, jako takovou po grafické stránce a po zvukové stránce prostě a v podstatě tam nebyt jenom nebyt to o tom obsahu, ale o tom, co vlastně natáčím a jak to natáčím a v jaký kvalitě. To by možná mohla být zajímavá série. Za dva teďka si to rezervu, řekl jsem to první nikdo jiný to tady ještě nemá. Takže tak jsem to vymyslel a je to moje. Bude se to jmenovat uh, Dokonalý pohled na hru XY, bych to udělal. Pedro dokonale ukazuje, ne, to je blbý. To musím vymyslet. Já napište tam nějaký název dobrý na tohle. A to je docela dobrý nápad, ne? Mi přijde jako, že to není vůbec špatný, Ty, To není vůbec špatný. To není vůbec špatný, to možná bych mohl rozvěd, něco takového. A prostě všechny hry, všechny hry, udělat sérii dokonalý pohled na a prostě, prostě udělat tam 100 her, třeba prostě jakýchkoliv, na ty nejlepší detaily, prostě vždycky 10-15 minut nějaký to, projet se tam tohleto prostří a to udělat taky jako by spíš, vizuální jako pohledy na tu hru s nějakým komentářem. By mohlo být zajímavý, to by mohlo být zajímavý, to jsem dobře vymyslel, to musím pochválit, to jsem dobrý, to jsem No takže každopádně si budu skládat nový komp, a myslím si, že by to mohlo být potom hodně zajímavý. A samozřejmě, jak jsem říkal, ne, ne, nedělám to pro nic, za nic. Zaprý bych chtěl hodně rozjet streamy. Uh, já už jsem to sliboval lidem na streamu, už na Twitchi, už v začátkem listopadu, ale bohužel ještě tenhle ten týden mám hrozně hektický, protože v neděli jsem byl v Praze na Kstu, v pondělí jsem byl v Praze ve Fine Radio na rozhovoru, dneska v úterý, kdy to nahrávám, 3.11. 11. jsem byl v Praze na schůzce v jednom obchodě, zítra jedu na tři schůzky do Prahy, ve čtvrtek jedu s malým, s nějakým zdravotním problémem ještě k doktorovi, tak zase do Prahy. V pátek večer vyrážím přes Prahu do Brna, kde budeme spát s Mentem, s Hausem a s Alim a ráno tam jsme, nebo v sobotu, celou sobotu tam jsme na veletru Joy. A v neděli bych si tak jako rád docela užil nějaký čas s rodinou, takže prostě fakt mi věřte, že prostě teď ten čas není, ale ono by se to mělo uklidnit. A mám v plánu ještě takový jedno speciální video, vám prozradím, proč vlastně tohle to všechno chystám. Já vím, že vy všichni, co jste doposlouchali až sem, že jste minimálně průměrně inteligentní a že asi tušíte, jaká velká změna se v životě udála, o jaký dost často mluvím, ale já o tom natočím ještě takovýto video, jako když se mi narodil můj syn, druhý, tak o tom natočím taky jakoby nějakou, jako Pedro vypráví, nebo jak se to jmenovalo. to já se na to mrknu. Já se na to rychle mrknu, ať vím, jak to je. Pedro na brigádě to ne kde to tady mám? Jo, Pedro vypráví, jsem do násobný táta, tak udělám další jakoby, díl. Já mám v rozmyšlení ještě dvě, dva náměty na tohletu, ale já vždycky chci, aby ten příběh fakt stál za to. Chtěl bych tuhle tu sérii jako Pedro vypráví vydávat fakt hodně zřídka, ale vždycky tam chci uvíc něco fakt jako zásadního. A zásadního, no, samozřejmě to, že se člověku narodí syny, asi nejzásadnější věc v jeho životě, nebo jedna z nejzásadnějších, ale chtěl bych, aby tam, aby prostě ty lidi věděli, že když to je série Pedro vypráví, že tam nebudu mluvit o tom, Já jsem, jak mi ujel auto Bus třeba, jo, nebo něco takového. Chci, aby to mělo vždycky nějakou zásadní myšlenku. Takže mám připravený ještě, nebo takovou, jakoby základní, nebo docela silnou zápletku, nebo něco takového. Mám připravený ještě dvě takové, jako témata, které by mohly být hodně zajímavé. Takže to ještě. Jinak jsem vydal na 16 můžete se podívat s kamarádem Jiřím, ne s Jirkou Králem, mám ještě jednoho kamaráda a nevěřili byste tomu, normálně se jmenuje stejně jako Jirka, jmenuje se taky Jirka a docela jsem to tam jako hypnul, že uh, lidem se to teda koukal docela líbí tečko. ty protože on už to má 9,5 tisíce lajků, teď na to koukám, wow. A to jsem vydal někdy nedávno a je to prostě, hele, my jsme se v pátek večer, on prostě má rád NHL, -ko, jo, 16 teda jsme hráli tady asi zatím jenom jednou, nebo dvakrát a já mu říkám, že pojď, pojď hele, dáme páteční večer, pohoda, jazz, prostě doneseme nějaký pivo, ještě ji mám plnou lednici tady, a nějaký jídlo a prostě zapaříme nálko, pokecáme a tohle. A tak nějak jsem v průběhu toho dne říkám, dostal jsem takový jako dobrý nápad, jako že bychom to mohli natočit, jako takový chillout večer, prostě natočíme jeden díl s kamarádem, se kterým jsem ještě, nebo který byl vidět v, v sestřihu z vody. A tak jako... On přišel, moc z toho teda nebyl chudinka nadšený. No. A nahráli jsme ten první díl a ten byl jako nestrašný, ale takový divný. Tak říkáme, hele, nemáme z toho ani jeden dobrý pocit, to vydávat prostě nebudem. To vydávat prostě nebudem, natočíme druhý. A ten jsem vydal. A v průběhu toho natáčení toho druhého dílu, který už jakoby vyšel, on vyšel už i ten druhý, ale ten první díl, který jsem vydal na YouTube, ten, což vyšel dřív, je paradoxně nahráný až ten druhý. A já jsem tam řekl, že když, dá, když dají ty lidi, jako když dáte přes 5000 lajků, jako jenom tak jsem to hecnul. Takže dám i ten jako první nahrávaný, jako druhý upload. A je tam už, jak jsem říkal, 9,5 tisíce lajků, tož je mega masakr. Takže já už ho tady mám teďku dneska 3.11. připravený a včera by měl být, včera vyšel. Ten jako první díl, kde jsme dostali richtu, nevím už kolik a je to vtipný, že vlastně hned někdy v začátku toho videa ta Birka říká. Já nevím, co znova, nebo něco takové. A já, ne, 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 to je dobrý, normálně si to tam sválně nechal, prostě, ať to tam je. A jako nevím, no, prostě sválně se na tom mrkněte. A docela to bylo asi zábavný, jako podle těch komentářů i podle těch ohlasů, jako myslím si, že už by tam 9,5 tisíc lajků nebylo. Že už těch 4,5 tisíc lajků je jako relativně zbytečný, že už by jen tak někdo jako nedával. Jo, že chápu, že když to takhle hecnu do 5 tisíc lajků, že to tak je, ale, ale by, že by tam bylo až skoro 10 tisíc lajků, jako velký masakr, no. A jinak jako, co je mega hustý lidi, co ještě musím zmínit v souvislosti s těma videama, je to, že uh, prostě mě teď mega baví natáčet Minecraft Let's Play a všímám si, že i vás to strašně moc baví a že to je, že se to opět dostává na přední příčky mých jako oblíbených sérií, což je jako hustý, když si vezmete, že vlastně první video na tomhletom kanále, který jsem natočil, tak je Minecraft Let's Play první díl a teď v neděli vyjde 180. díl, dneska jsem ho nahrával, vyjde 180. díl. A je to asi tím, že to fakt teď vydám pravidelně. Jednou týdně, každou neděli, už podle mě dva, tři měsíce, fakt každou neděli vyjde pravidelně Let's Play z Minecraftu. Neodfláknutý, připravený, udělaný Let's Play, kde se děje něco prostě relativně dost zajímavého. Teď jsme tam třeba stavili Gold Farmu, takže tomu přikládám i ten trošku jako. Uh, důvod toho, proč to tak je. A jsem za to mega moc rád, jako. Já když tady kouknu na ty čísla toho let's play, který jsem v podstatě já vydával předevčírem, kdy já to nahrávám, tak už má skoro 60 tisíc línutí a skoro 7 tisíc lajků, takže to je za dva dny jako hrozný masakr na to, že je to 179. díl, ty kráso. A teď mě dělí teda, jak jsem říkal, vyjde pravděpodobně 180. A ten, nebo respektive skoro určitě, a ten zase bude k dispozici safe, jo, další safe, takže takže hustý, no. Takže hustý. Jinak v souvislosti s tím, jak jsem si vzpomněl, jak jsem říkal o tom prvním videu, tak mě jako uh, by uh, jakoby dostává někdy. Mě to teda teď vrklo, když jsme byli na tom kstu, tak Steak tam říkal něco, kdo vydal nejdřív video a on, že ho vydal někdy v roce X. Oni tam typovali, měl takovou mini soutěž o tu knížku a ty lidi tam typovali a Nevím, jestli steak asi, steak asi není ten správný příklad, protože podle mě ten ho fakt jako vydal takhle brzo. Ale mě vždycky dostává, když jako mi někdo, a teď fakt nemyslím steaka, ale když někdo jako říká, já už jsem na YouTube od roku XY prostě a tohle a tamto a prostě, jako by s tím relativně nechci říct, machruje to ne, ale mě to přijde z cestný, protože já jsem taky samozřejmě svoje první nějaký video, i třeba pokusný, nebo něco takového, i třeba jiného formátu, nebo takhle, i jsem měl jiný kanál, nebo dokonce do teďka ještě je jeden kanál, na kterém nějaký videa jsou, který je, nevím od jakýho roku, nevím teďkom přesně 2.8 možná, já fakt nevím, 2.9, někdy takhle možná 2.10, nejsem si teď jistý, když jsem jako natočil pár jako videí nějakých a tak jako neříkám, že jsem youtuber od roku prostě 2010 nebo kolik prostě. Nebo že prostě moje první video prostě vyšlo. To já nepočítám. To prostě každý někdy něco uploadu na YouTube. A jakoby já to počítám od té doby, kdy jsem fakt začal aktivně, jako aktivně na tomhle kanále, na kterém jsem, který pořád funguje aktivně natáčet a ne, že jsem tam natočil něco jednou za dva měsíce a pak nakonec teď točím tak často. Takže to mě prostě přijde vždycky, když někdo říká, že je youtuber už od té doby, tak si říkám OK, ale od té doby já to počítám od té doby, kdy ten člověk aktivně natáčel. Takže mi to vždycky zarazí, ale teď nechci říct, že by to byl případ steak, a to ani náhodou, ale právě mi to, když on to tam nějak jako říkal, tak jsem si to uvědomil, vlastně spousta lidí tohleto o sobě jako tvrdí. Neprávem relativně, protože i vy, když se zamyslíte určitě, nebo dost z vás, tak určitě jste někdy, pokud třeba natáčíte teď aktivně, což asi pravděpodobně může někteří z vás jako natáčet, tak určitě jste někdy uploadnuli i video nějaký Možná jste měli i jiný kanál, možná tohle to je nějaký váš x kanál, takže nevím no. Takže je to jako zajímavý tohleto, nebo já se považuji jako za aktivního youtubera až jako vodro, Nebo za, jakoby, uh, moji aktivní tvorbu, um, jakoby datuju k tomu lednu 2012, kdy jakoby jsem začal natáčet a je hustý, lidi. Že za v podstatě dva měsíce, to budou čtyři roky, co já aktivně natáčím na tomhle kanále. Čtyři, čtyři roky. 4 roky, to je neuvěřitelný, a teď tady zrovna koukám na číslo a mám vydaných dnešním dnem, nebo u, uveřejněných možná, nevím teďkon, tak mám 1084 videí, 1084 videí, to je mega moc času, to je mega moc času a to je jako, to je masaker prostě, to je fakt jako ultra masaker, když se nad tím takhle zamýšlím, wow. No nic dobrý, hele lidi, já si myslím, že už to pro dnešek stačí, video má přes 20 minut, což jsem vůbec nečekal, to jsem se docela rozpovídal, ještě jsem se chtěl podělat na nějaký komentáře, ale to už asi dneska nestihnu, že se tady podívám 184 komentářů, tak se tam mrknu. Nebudeme říkat malému Pedroušovi střední Pedro, uh, Denisa Křížová, to není tak špatný nápad, to není tak špatný nápad. Ejpon, GP, jo, byl jsem ve videu, jinak neboj, každý má takovýhle slovo, co furt říká, to je to, jak já říkám, jakoby ne. Milovník letadel a vlaků, k nemoci, ať se oba uzdravíte a o knižce nechápu, co na tom lidem vadí. Je totiž šance, jak přivést děti ke čtení, i kdyby za toho prachy měl jako youtuber si to zasloužíš. A série byl super nápol, brzy se uzdravte, pozdraví rodinu Pedroušovci, děkuji moc. Uh, jestli si někdo opravdu myslí, že to táhání peněz, ale fakt lidi, upřímně já vám řeknu, že z toho máme fakt hrozně malinko. Z každý té knižky, Uh, mám hrozně malinko, hrozně malinko. Hrozně malinkou část. Fakt hrozně malinkou. A když vydám, když, nebo když vydám, když prodám tričko, tak uh, mám kolikrát, tak mám 30krát nebo 40krát víc. Takže já bych musel prodat 40 knížek na jedno svoje tričko. Aby jsem, jakoby, aby to byl stejný výdělek. A i z toho trička nemám zase tak extra moc, takže je to prostě špatný. A je to, to, to je jedno, o tom jsme se už dneska bavili, o knižce už se nechci bavit. Linky na ty věci, které jsem říkal, máte v popisku videa. Já vám děkuju moc za poslech, doufám, že vás dnešní tolk bavil. Pokud ano, dejte like, budu za to mega moc rád a já se na vás samozřejmě budu těšit u nějakého příštího tolku, třeba za dva, tři týdny nebo třeba příští týden. Uvidíme, jak bude chuť a čas. Mějte se hezky, díky moc a ahoj.